Dobrý večer! Poznali jste, kdo jsem? Janíčko, ty jsi v televizi. Ne, já jsem v televizi. A víte, proč jsem tady? Protože já totiž mám narozeniny. Vy to nevíte. Kdo to ví? A kdo mě pozná, děti? Co jsem? Kdo jsem? Chci to slyšet. Večerníček. A víte, co já mám za narozeniny? Mně je totiž 60 roků, vy to nevíte, ale já na to ještě úplně nevypadám. Ale protože už jsou barevný televize, víte? A já jsem totiž chtěl, jestli tady nemá třeba ještě nějaký někdo narozeniny. Nemáte někdo narozeniny? Tahle paní tady pruhovaná. Tady ta paní pruhovaná. Tak to jsem rád, že jsi tady. To je super. Tak my jsme si pro tebe připravili, protože za těch 60 roků, já jsem tady na tom koníkovi uvedl tolik pohádek, že jsem si říkal, že bys nějaký měla poznat. Že jo, že taky znáš pohádky? Doufám. Tak za to, že teďka ti tady ukážem, jak by taková pohádka mohla vypadat. Tak vy děti, byste mohli ty Janě, co máte narozeniny, pomáhat hádat. Co vy na to? Tak si sedněte vedle ní, honem, rychle, ať můžete koukat na tu telku. Protože pozor, to není žádný tablet, to je televize Tesla. Honem. Kdo z vás zná televizi Tesla? Nikdo. A kdo zná tablet? Kdo zná tablet? Ukáže ruku, zvedne. Máte tablet někdo? No vidíte, tady máte televizi Tesla. Takže já vám teďka zahraju pár pohádek. Co vy na to? Jo? OK. Tak si zapněte televizi. Je přenosná, samozřejmě. Má magický oko, to vy neznáte, ale dřív, že když se jako rozbil displej, tak to mělo magický oko. A pro vás mám připravenou jednu takovou důležitou pohádku. A schválně si poznáte, která to je. Tak co? Jak se tady máte, děti v Těžířských horách? Já mám tady taky sojku. Ale mám i tady. Tak Sojko, co nového v našem regionu? Je to Sojka. Jsou mi hodní děti, velké narozeniny. Přeju všechno nejlepší a hodně zdraví do Jízerských hor. Vracím se zpátky do Ketonu. Děkujeme. Poznali jste ho? Jani, poznala jsi ho? Krtek to nebyl, to je špatně. Krakonoš, no přijel do Jízerských hor z Krkonoš, samozřejmě. A děti ho poznali taky? A víte, že tady teďka je taková mlha, že je hustá, že by se dala krájet?
husou, takže by se dala krájet. A dost možná ještě dá. Mým domovem je rybník Brčovazů. Přes den je to obyčejný rybník, ale v noci se tam dějí podivné věci. Jednou na nebi vysvětla hvězdička, co září jako naše Janička. Ale pak ta hvězdička spadla do mého rybníčka. Co já udělám? Já nevím sám. Já nápad mám. Tu hvězdičku ti Jano dám. A popřeju ti štěstíčko a taky zdravíčko. Děkuju. Ta hvězdička tě bude hrát, aby tě měl každý rád. Ale já už teď musím jít ostatní hvězdy zachránit. Tak si tady všichni mějte a oslavu si užívejte. Pápa! Tak kdo to byl? Dobře vy. On má možná taky narozeniny, ale ještě nemá takový jako já, jako večerníček. Víte to? Nevíte. A mlhu už jsme rozkrájeli, takže by možná mohl přijet někdo, kdo bydlí třeba. No, uvidíte. Jela jsem od Jičína, ale po cestě jsem ztratila muže i syna. Měli s sebou jenom 100, tak šli vloupit na rýsovku. Ještě, že je Péťa myslivec, on mi je určitě najde. Tady máš. No jo. Federální kriminální ústředí. Zdraví, krásný léta, zdraví, Manka Runcaj z Cipísek. Děkujeme. Tak to se vás ptát nebudu, když vám to řekli, že jo? A znáte ještě nějaký další večerníček? Na co koukáte na tabletu? Na co koukáte? Tak nic takového tady nemáme. Protože tam jsou bez tak nějaký dinosauři, nebo nějaký transforméři. A na to my teda nejsme. Protože já, když jsem se narodil před 60 rokama, tak byla černobílá televize a na tom jste stejně nic nepoznali. Protože to zrnilo. A co takhle Aja a Maxi Pesfí? No, vidíš to, strejda Péťa se nezná. Já bych mohl možná, on si počká. Dobré. Ale mlha se nám rozplynula, tak co bychom si dali další pohádku? Tak jo. Dobrý. Zvířátko! Pěkně smrdili. A že se vám to líbilo? Dáme si to ještě jednou! Noci sedíme, však pro tebe. Zajíce, Žirafy i krabice, to je pěkná směsice. může být i rohoše, A to všechno protože vlastníme nakrátko utržené sluchátko, taky jedno zvířátko. Já jsem vás neviděl, ale zpívat děti. Tak ještě jednou, abyste se to naučili.
slyšet hezky nahlas. A Jonatán, hezky ho pozbuzujte. Já ho viděl, on tady skotačí pěkně, tak čup, jdem na to. Tak Jonatán, se ukáž. Tak nic, no. Machu, sedm. Sedíme, však na sebe, to je pěkná směsice. Může být rohože a to všechno protože Vlastíme na krátko udržené sluchátko, taky jedno zvířátko. To už se mi líbilo, to už vám to jak řekli. Voláme do sluchátka. Ať je smutku málo. A tak štěkáme jako hrom. Ať má Jana štěstí a zdraví milion. Tak už si ji budete pamatovat? Jo, budeme. Co? Dobře, tak si ji pak dáme ještě jednou. A co jsme to chtěli za další pohádku? Znáte nějakou? Kromě Transformerů. Tak my vám nějakou dáme. Ale připravte se na to, že ty dveře tady na to nebudou stačit. To bude taková obluda, obrovská, že jste to ještě neviděli. A ta teda jako přifrčí, ona vlastně nepřifrčí, ona totiž co? Přiletí. Tak si dáme. Nebojte, ono to přijde. ne, teď máme proslov my. To se nedá to teplo vydržet, z toho Emanuela to jen sála. Já si chci ještě užívat, teď nejsem stará. Já jsem krásný. Můj je Emanuel. Ale ještě se podívá. Na makovku. Na makovku. Se už nechci dívat. Mám teď hlásek slabý. Líbí se mi chlapek. Hej, babi! Prostě se mu líbí kluci a ne baby, no. Jsem Řeknu to chlapy. nahlas. Jsem chlapina. My ti přejem, Janičko, ať ti svítí každý den sluníčko. Se mi nevejdeš do záběru. Poznali jste ho i vy? Už let. Tak poznali jste ho? A kdo to byl? Máková panenka, no a mě zajímá ten pán. Emanuel, ano, Emanuel to byl. Emanuel. A když už jsme u těch makových panenky, jak se vám líbí panenky, holky? Sedí si. Máte rádi panenky? Jo? Možná bychom tady pro Janičku za těch mých 60 let nějakou panenku anebo vílu našli. Dáme si vílu? Co vy na to? Drži, drži. Aha. Já jsem myslel, že to chci sundat.
může tančit s vílou. Akorát není bosu. Jsem Víla, z Mlhy Stvořená. A tancuju moc ráda. Mám kolouška místo kořena. A občas mě bolí záda. Jen kavičkou na paloučku. Tančím každý den. A tobě, milá Jani, přeju zdravý den. A kytičku, zakrátko, natrhal ti robátko. Děkuji. Co vám budu povídat? Není to jednoduchý. Takových pohádek. Líbily se vám všechny? A nebo nějaká vyhrála? Co? Amálka? Dobrá je Amálka. Oni strejdové říkali, že se jim taky líbí. Ale jenom malinko. Ale my vám teďka dáme ještě jednu pohádku. Co vy na to? Protože dneska je to pohádkový večer. Protože co? Protože já mám narozeniny! 60. A protože co? Protože jsme tady našli taky ještě někoho, kdo má narozeniny. A to je přece teta Jana. No to je jasný. Tak si to uděláme hezký. A já myslím, že teď přijdou aspoň 2 gratulanti. Co vy na to? Jeden je málo, ne? Co? Dáme 2? 3? 4? 2. Dobře, tak, ale budou mít víc nohou aspoň, teda, jo? Tak jo. Reklama, protože toho chtěl strejda Péťa. Jo! Ale já nemám narozeniny. Pro vás mám něco úplně jinýho. Takový 2 bambuly. A schválně, jestli je poznáte, protože oni mají co? Oni mají nosy jako bambuly. A teď teda máte tady mít ty naše. Co to říká? Sluníčko. Si jdeme zaspívat. Tak zaspíváme semínku. A stávej semínko, malala, bude sebe fiala. Stávej semínko, malala, bude fiala. Koukej semínku. To my dáme. Tady někdo slaví narozeniny. Tak přichází chvíle nade vše hezká. Kulatiny slavíš dneska. Proto přejeme ti ze všech sil zdraví, štěstí, velký díl. A já vím. A já? A já tvrdím na můj místo. Ani ty roky ti moc musí. Ty roky ti moc Všechno nejlepší. Tak kdo jste poznali toho s tím větším nosem? Který to byl? Ví to někdo? Vochomůrka. No protože vochomůrka je ten větší. Přemílek je větší. Přemílek je větší. Přemílku, pojď se vám ukázat. Přemílek. Má cedule
obálku a tam je napsaný Křemílek. A bochomůrka, tam má na sobě puntíky. Ukaž puntík. No, vidíte, má ho tam. No a teďka už teda, já už nevím, já už jsem těch pohádek dal totiž do večerníčku tolik, že já už nevím, co bych vám tam pustil. Jani, tak si přepni program tady, dej si tam, co bys chtěla. Ježíš, tak to je ten Peťův no on se uvidí, no a To nehrají roli. Když jsi ráno skákal tátovi do trafiky pro ty noviny, co v nich psali? Jo, oni v nich psali, že má dneska Jana narozeniny. No tak to ti teda musíme popřát všechno nejlepší. Já taky přeju. A kdo z vás mohádne, kdo to je? Co je to za večerníčka? Co je to za večerníčka? No, výborně. Dejte mu někdo kost. Počkejte, pojď. Zkoumají pravidla, jak se vaří pravidla vařečkou. Míchají, kdo pak dřív uteče, než jim víc teče, to se nás nechají. Měda bejda honí v lese, vlka zjeděje, míček, flíček rozbil okno, nic se neděje. Opičák, hub a hop, řídí loď a barví strop najednou. Náš pes všechno zná, všechno ví, všechno zná, nevyřeší i tvůj pes. Někdo nám to zpívá. Když vám pískovníčka těsně před spaním, uvidíte večerníčka, jak se větrej, z kouzelných hromádek hází lístky pohádek maličkou. La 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 la.
Partio, teda. No, už já vím. Tak jak se. A mám že padá